Čau, já jsem Franta, dneska zase výjimečně bez Davida a tohle je tutoriál, jak uvázat pevný suk na vašem bunkru. Takže, kdo kouká na naše bunkry, tak jistě ví, že tady máme takovéhle, jak to říct, prostě spoje, máme tady uvázané klacky k tomu stromu vždycky. A v posledním díle jsem vázal tenhle a ten, jak jste mohli vidět tady na tomhle screenu, tak udrží i mě. No a dneska se teda podíváme, jak tohle uvázat. Na vázání budeme samozřejmě potřebovat provaz. Dneska tady nemám ten provaz, co normálně používáme, protože David ještě není doma. Ale mám tady nějaký obyčejnější provázek. A ono to stačí, ono je to podobný. A když to umíte fakt dobře zavázat, tak vám stačí nějaký provaz, co aspoň trochu drží. Ještě tady pak mám jeden, ale to je úplně to samý, takže bude na vás, co použijete, ale na konci videa si možná ještě uděláme doporučení na kvalitní provaze. Pokud chcete vázat klacek, tak je taky dobrý, abyste si ověřili, jestli je ten klacek samotný pevný. Tady ten by šel. Ale taky, aby nebyl moc tlustý, protože když bude tlustý, tak bude vážit hodně a tím logicky snížíte tu váhu, kterou potom unese, protože ten provázek musí nést i váhu toho klacku. Je dobrý, když na stromě máte nějakou větvičku, za co to můžete zapřít, třeba jako tady. A nebo když tam nemáte nic, jako se tomu stalo zde, tak je hodně dobrý si tam udělat sekýrkou nějaký značení nebo nožíkem, ale já teď nic nemám. Ještě jsem zapomněl zmínit, k tomuhle vázání jsou dobrý dvě osoby, proto já jsem tady dneska sám, super. Jednak proto, aby když tady třeba nemáte tu větívku, tak aby vám to tady někdo držel, abyste to mohli vázat, anebo aby vám pak pomohlo s tím vázáním samotným. Ale i v jednom se to dá poměrně snadno vyřešit. Hotovo, můžu vázat. Takže když máte takhle připravený klacek, tak teď se můžete vrhnout na tu vázání. Důležitý je, abyste se neostřihli moc málo toho provazu. Za mě je lepší víc, protože pak to taky víckrát obmotáte a bude to pevnější. Než míň, protože pak vám to třeba ani nevyjde na 3 otočky, což je málo. Podívejte se, kolik jich je tady, no. Neměřím to na metry, pořád to dělám tak nějak od oka, ale prostě, abyste měli... hodně. Teďka se můžeme vrhnout na to. Začneme tak, že si vezmeme do toho suku prvního oba ty klacky. Tady nám stačí právě klasický dvojitý suk, tady v tenhle svém moment je dobrý mít tu druhou osobu, aby vám to podržela, ale když máte šikovné prstíky, tak to dokážete sami. Teď to máme takhle hezky připravený, aby jsme to mohli zavázat. Ale tohle bude pro dnešní video všechno. Já doufám, že si z tohohle aspoň něco vezmete a můžete si takhle postavit vlastní přístrošek v lese nebo bunkr. A příště už to bude z vaší oblíbené série bunkru i společně s Davidem. Takže pokud vám ten tutoriál pomohl, tak dejte like, odběr se zvonečkem, follow na Instagram a samozřejmě sdílej tohle video, protože pokud ti to pomohlo, tak to pomůže i dalším lidem. A já se na vás budu těšit příště, mějte se hezky a čau!